Vítejte u lóru League of Legends. Dnes si povíme příběh Xanteho, pýchy na Zumach. Žádná příšera není větší než pýcha. Vzdorovitý a odvážný Xante bojuje proti obřím šelmám a nemilosrdným vyzdviženým, aby ochránil svůj domov na Zumach, kýženou oázu mezi šurimskými písky. Po rozchodu se svým bývalým partnerem si Xante uvědomil, že aby se stal válečníkem, který si zaslouží vést své město, musí zkrotit svou přímočarou touhu po úspěchu. Teprve tehdy bude moct předejít tomu, aby padl za oběť své vlastní píše a najde moudrost, kterou potřebuje, aby porazil divoké příšery, které ohrožují jeho lid. Xante dospíval obklopen historií své domoviny. U večeře mu otec vyprávěl příběhy o předcích, kteří díky udatnosti a síle vzdorovali krutovládě vyzdvižených. Jeho matka vyjmenovávala strašlivé stvůry, které tito nazumanští zakladatelé zabíjeli během cest Shurimou na jih, kde nakonec objevili místo bohaté na ty nejvzácnější pouštní poklady, divoké vodopády, zalesněné útesy a početnou zvěřinu. Na tomto místě, daleko od dosahu pyšných vyzdvižených, zapustila republika na Zumach své kořeny. Xante hltal každé slovo a přísahal, že se stane tím nejlepším nazumanským válečným lovcem. Takovým, který by dostal pověsti hrdinů z oněch příběhů a vedl by svůj lid během následujících pokolení. Dvě desetiletí se Xante cvičil u různých učitelů bojového umění. Jeho rodiče ho však vedli k úctě vůči nepřátelům na Zumach, k nelítostným dravcům a imperialistickým vojevůdcům, kteří prahli po bohatství jejich městského státu. Připomínali mu, že aby jejich republika zůstala svobodná, bude potřebovat víc než hrubou sílu. A tak v průběhu svého výcviku Xante studoval u nazumanských učenců a zjišťoval, jak používat materiály získané z impozantních cílů k výrobě pokročilých zbraní a infrastruktury, díky které jejich vlast mohla vzkvétat 5 století. Během svých raných lovů si Xante našel spoustu přátel, ale tím nejbližším byl mladý muž z kostěného žlabu jménem Tope. Zatímco Xante byl žhavou silou v kontaktním boji, Tope se specializoval na střelecký útok. Jejich chémii se nikdo nevyrovnal, když porážili stáda kamedvědů, šakalské nájezdnické družiny a dokonce i výpady sersajů. A s tím, jak sílila jejich spolupráce, sílilo i jejich pouto. Jednoho hvězdami zalitého večera se Xante Topemu vyznal a připustil, že jeho city jsou silnější než kamarádství. Když zjistil, že to Tope cítí stejně, oba se láskyplně objali a poprvé se políbili. Když byli v ten okamžik pod hvězdami spolu, všechno se zdálo být v pořádku. Jenže nebylo. Dva vyzdvižení, císař Azir a Magus Zerat, ustošili kontinent během války o nadvládu nad Shurimou, přičemž oba, kromě svých vojáků, používali i ohavné obludy. Nazumanští zvědi jednu takovou stvůru brzy spatřili. Obřího dravce ve tvaru lva a kobry, který se zatoulal stranou a teď terorizoval okolní savanu. Když vůdci městského státu vznesli dotaz, kdo by tuto šelmu dokázal přemoct, Xante a Tope přislíbili svou pomoc. Během prvního pokusu šelma odrazila každý jejich útok pomocí schopností, které dosud žádný člověk neviděl. Zjistili, že její zbroj, která se táhla od hlavy až k ohonu, se po nesmrtících úderech dokázala regenerovat. Mužům se nepodařilo prolít krev a tak byli nuceni prchnout ze kobrolvova doupěte s prázdnýma rukama, takže obluda mohla řádit dál. A tak to zkoušeli znovu a znovu. Ve Xantem plála frustrace. Aby se stal nazumanskou elitou, musel tuto šelmu skolit. Na ničem jiném nezáleželo. Cvičil od úsvitu do soumraku a byl si jistý, že to Tope pochopí. Ten zase tuto šelmu mezi tím zkoumal. Představoval Xantemu strategie a sledoval, jak jeho partner přikyvuje mezi útoky na bezpočet cvičných panáků. Tope tiše pochyboval o tom, že jsou ti dva dost silní. Jejich největším úspěchem byl střet, kdy se jim podařilo získat kus Kobrolvovy zbroje. Tope to bral jako pokrok a myslel si, že když vyhledají další pomoc, mohli by pokročit ještě více. Jenže Xante zuřil, začal toho Kobrolva vnímat jako svůj vlastní boj a všechno ostatní, kromě zabití této šelmy, považoval za neúspěch.
Hrdinové, které během dospívání zbožňoval, v bitvě přece nikdy neselhali, a tak nemohl selhat ani Xanthe, zejména tím, že by přijal další pomoc v boji, který se stal jeho vlastním, aby dokázal, že na to má. Vyzkoušel topého nápady, které nefungovaly, a tope si teď myslel, že nejsou dost silní? Xanthe to odmítal přijmout. Začal přemýšlet, jestli ho tope nebrzdí, a brzy topého strategie označil za zbytečné. Uražený tope trval na tom, že neohleduplný výcvik není o nic lepší. Xantheho kdysi obdivuhodné odhodlání se proměnilo ve vypočítavou motivaci, která se soustředila jen na jeden cíl. Zatímco jejich bolest a hněv plály, další střety s Kobrolovem vyústily v další hádky mezi nimi a slov, která si vyměňovali, bylo čím dál méně, až nakonec spolu přestali mluvit úplně. Nakonec se zdálo, že se nedokážou zhodnout na ničem jiném, než že každý půjde svou vlastní cestou. Během následujících let Xanthe pokračoval ve výcviku, tvrdohlavý a sám. Jeho pokrok byl značný, ale pokrok neznamenal vítězství. Nakonec si stíživým pocitem uvědomil, že samotná síla toho tvora neskolí. Potřeboval pomoc. Xanthe našel odvahu, aby navštívil topého domov, kde se dozvěděl, že jeho bývalý partner se vrátil do kostěného žlabu. Namísto něj ho přivítala topého teta. Na odchodu Xanthe mu podala topého deník a vysvětlila mu, že ho tam její synovec nechal, aby Xanthe mu pomohl v boji proti té největší příšeře. Xanthe si topého deník pozorně přečetl, postupně si všímal vzorců v jejich chybách a když dorazil k poznámkám o Kobrolvovi, byl ohromen. Tope tvrdil, že ta šelma byla Bakai, nezdařená vyzdvižená bytost. Domníval se, že Zerat, známý svým odporným zneužíváním magie, násilím kombinoval šurimskou faunu pomocí rituálu vyzdvižení. Znechucený Xanthe přečetl deník od začátku do konce a objevil topeho nápady o tom, jak Bakaje porazit. Bylo tam tolik nápadů, které on sám nikdy ani neuvážil. Ještě než padl večer, vymyslel plán, jak si topeho metody vyzkoušet na menších příšerách. Zatímco jeho schopnosti sílily, vzpomínal Xanthe na učení svých rodičů a došlo mu, že ho pýcha svedla z cesty. Topeho nápady nikdy neuznával natolik, aby je upřímně vyzkoušel. Xanthe měl popravdě větší úctu ke svému sokovi, než ke svému partnerovi. Po čase přijal své nedostatky a pokračoval dál, vděčný za to, co spolu zažili, ale zároveň i za to, že může jít svou vlastní cestou s tímto nově nalezeným nadhledem. Jednoho dne se pak pod šarlatovým nebem Xanthe opět přiblížil ke Kobrolvovi. Vypočítal si každý manévr, uskakoval před útoky příšery a útočil, když šelma udělala chybu. Z východu slunce se stal západ, jeho zbraně byly roztříštěné a jeho tělo skrvavené, ale jeho duch se nevzdával. Když se stvůra konečně unavila, Xanthe získal příležitost. Inspirovaný topého teoriemi zahnal soka do rohu proti nazumanskému vodopádu, kde přírodní voda oslabila Kobrolvovu zbroj, takže Xanthe konečně mohl zasadit smrtící úder. Vyčerpaný Xanthe se napřímil, hrdý nikoliv na to, co dokázal, ale na cestu, která ho k tomu vedla. Nazumach ho po návratu oslavoval. Podle tradice věnoval tělo příšery učencům na studium a nechal si pouze několik plátů její zbroje, aby si vylepšil své charakteristické zbraně, zvané Nentofo. Ty byly teď navržené tak, aby si uchovaly regenerační vlastnosti zbroje, takže když se těžká vnější vrstva roztříští, Xanthe je může pořád používat jako ostré čepele, dokud se opět nezacelí. Jako poslední detail na každé Nentofo vyryl něco, co si Tope kreslil do svého deníku. Symbol představující Kobrolva. Ačkoliv jejich společný čas skončil, Xanthe věděl, že svého úspěchu nedosáhl sám. Dnes je Xanthe označován jako pýcha Nazumach, avšak jestli se má někdy stát největším vůdcem své země, zjistil, že už nikdy nesmí dopustit, aby mu ješitnost zahalila úsudek. Jelikož se hrozba vyzdvižených blíží, budoucnost jeho domova je nejistá. Kdyby se ale Azir a Zerat vydali na jih, Xanthe bude připraven bojovat.
Toto byl příběh Xanteho, Pýchy na zumach. Doufám, že se vám video líbilo. Pokud ano, můžete mi zanechat palec hore nebo třeba nějaký vzkaz ve sekci s komentáři. Případně můžete kliknout na tlačítko odběru, máte-li zájem tento herní kanál nějakým způsobem podpořit. Tímto se s váma loučím a uvidíme se u dalšího videa.